Kateřinu Kindlovou, dále se připraví Kateřina Klapková, Radomíra Kopecká. Právě. Včera tam bylo, že začínají zkoušky, nevidělo se postupně. Což bylo dobrý. Eva pomáhala teď No měli to brzo, my jsme tam měli být na půl 9. No, to bylo super. Jsme tam pak chvilku poseděli, pak jsme dojeli k řece, tam se vykoupali na náměstí Chyba. a jeli jsme domů. Jako. Bylo dobrý. No. Koukal jsi kolik je? Nevím, co jí tady zavonělo. Nálilo. Lili.